Už několik let platí v našem městě vyhláška, která říká, že se na veřejných prostranstvích, jako je třeba náměstí 17. listopadu, nesmí konzumovat alkohol. Pokud jste pořadatel a chcete dělat akci, na které se alkohol konzumovat bude, je zapotřebí, abyste si zažádal o změnu této vyhlášky. A to buď na adresu Tyršova 108, adresu městského úřadu, anebo na e-mail, který vidíte tady pode mnou. A to prosím do konce měsíce března. Vítám vás u pátých minutek. Aquapark. Výsledek výběrového řízení. V lednu město Příbram obdrželo jednu jedinou nabídku v rámci zakázky na rekonstrukci aquaparku. Ta nabídka o 55 milionů přesáhla tu stanovenou 350 milionovou hranici. Úkoly, které nás čekají teď, by šly rozdělit do několika etap. To základní je, aby jsme bazén udrželi v chodu, tak, aby nebylo nutné ho pro nějakou zásadní fatální závadu zavírat. Musíme se zároveň dohodnout, a to ideálně napříč celým zastupitelstvem, jaký krok dál s bazénem učinit, jakou tu variantu zvolit, jestli znovu vyhlašovat zakázku, přepracovat projekt, či jít nějakou úplně jinou cestou. Těch variant, těch cest je v tuto chvíli navrženo několik. Liší se podle toho, jestli počítají se stávající budovou akvaparku se stávajícím projektem na jeho rekonstrukci, anebo jde takzvaně o zelenou louku. Velikonoce v divadle. V loňském roce se úplně poprvé konaly Velikonoce v divadle. Byla to událost s mimořádnou návštěvností. I pro letošek ji pro vás divadlo připravilo, a to na apríla, na 1. dubna. Můžete se těšit kromě divadelního představení na vysílání v kině a na spoustu dalších akcí, včetně výslužky od Zajíčka. 1. dubna divadlo Antonína Dvořáka. Parkoviště na Flusárně je zprovozněno. Od konce února je v provozu parkoviště na Flusárně. To má sloužit zejména jako parkoviště odstavné. Říkejme třeba v režimu P plus R. Ta myšlenka je vcelku jednoduchá. Lidé, kteří odjíždějí do Prahy, by zde nechali svá auta a potom odjeli z blízkých autobusových zastávek, které už od tohoto pondělka obsluhuje linka 393. Součástí rekonstrukce parkoviště byla i výměna veřejného osvětlení. Ty nevyhovující solární lampy, které svítily, říkejme, tak jenom když se jim chtělo, jsou vyměněny za klasické veřejné osvětlení. Ještě malá připomínka, součástí parkoviště na Flusárně budou i dobíjecí stanice pro elektromobily. Takže pokud máte auto do zásuvky, můžete na Flusárně nabíjet. Revitalizace lesíku na Čerťáku. V minulém týdnu byly zahájeny práce na jednom z úspěšných projektů participativního rozpočtu roku 2022. A to na revitalizaci lesíku na Čertově pahorku. V rámci tohoto projektu se počítá s vyčištěním prostorů, odstraněním náletů, suchých dřevin, také dřevin, které omezují růst perspektivních jedinců, a také obnovním zásahem s cílem nahradit některé pro tuto lokalitu neperspektivní a nevhodné dřeviny. Jedná se zejména o vzrostlé modříny, nahrazeny budou dřevinami, jako jsou habry, javory, dříny a brsleny. Na začátku týdne byla vykácena zhruba 50 stromů. Počítá se s výsadbou vzrostlých stromů 34 a také několika desítkami nových keřů. Uklidíme Česko. I takováto místa v Příbrami bohužel máme. Příbram se jako každý rok připravuje na akci Uklidíme Česko. Letošní hlavní úklidový den připadá na sobotu 1. dubna, a to v čase od 8 do 13 hodin. Za město akci připravuje zejména odbor životního prostředí. Jehož pracovníci podle zkušenosti z minulých let vytipují hlavní úklidové trasy. S dalšími návrhy tras přicházejí sami účastníci. Pro dobrovolníky budou při úklidové akci připraveny rukavice, pytle na odpad a zajištěn bude i svoz odpadu ze všech uklizených lokalit. Zájemci se mohou hlásit na telefonním čísle 318 402
476 nebo na e-mailu marcel.strnad@pribram.eu. Přijďte nás podpořit, udělejme společně dobrou věc. Je tady konec minutek a s nimi tradiční pozvánky. 1.4. budeme zahajovat turistickou sezónu. Je s tím spojeno spousta zajímavých akcí po městě, například v Hornickém muzeu a tak podobně. Dále vás mohu pozvat na 30. března, kdy v čase od 15 do 18 hodin budou velikonoční dílničky v Junior klubu. V dubnu nám potom začíná další jarní výzva 10 000 kroků. Jejímž cílem není nachodit denně tento počet kroků, ale vrátit chůzi do běžného života. Poslední připomenutí. Konec března je datum, do kterého mají být zaplaceny poplatky za popelnice a za psy. Víte, co je dobře? Že už je tady alespoň kalendářně jaro. Mějte se co možná nejlépe. Naschledanou.